Hi everyone, my name is Teresa and welcome to my channel. In today's video, we're going to be discussing the word all and how to express it in Czech while doing some grocery shopping in Prague. In the first part of this video, you're going to see the practical part, and in the second part, we're going to figure out the grammar together. Let's begin. Memorizing the long lists and grammar charts of the Czech cases can be pretty boring, and it can discourage you from learning Czech. Therefore, I created the Simplified Czech Cases course where you will master the system of Czech cases in a practical and engaging method through short stories. You will start using Czech cases in context rather than memorizing isolated phrases. The link to the course is down below. Go check it out. Teď jsem v obchodním centru. Celé obchodní centrum je nově zrenovované a zmodernizované. Jdu nakupovat do velkého supermarketu Tesco. Všechny nákupní vozíky jsou kvůli covidu dezinfikovány. Já si neberu nákupní vozík. Beru si nákupní košík, protože mám malý nákup. Tady je regál ovoce a zeleniny. Celá sekce má lokální i exotické produkty. Moje oblíbená zelenina jsou brambory a tady jsou všechny druhy brambor. Tady je balení rajčat a to celé balení je v akci. To znamená s 50% slevou. Všechny tyhle kokosy, kivy a limetky jsou dováženy ze zahraničí. Tady je avokádo v akci. Všechna avokáda stojí jen 20 korun. Celý tento regál má produkty v akci. Všechny tyhle produkty mají nízkou cenu. Celý tento regál je plný olejů a octů. Já kupuju balzamikový ocet. Celé toto oddělení je plné masa. Jsou tu všechny druhy masa. Tahle celá ulička nabízí mražené výrobky a já kupuju mražené krevety. Celé Tesco je celý den plný zákazníků. Celou dobu, kdy jsem v Tescu, musím samozřejmě nosit respirátor. Všechny pokladny jsou permanentně obsazeny a proto jdu na samoobslužnou pokladnu. Celý můj nákup je dost těžký. Všechny kasy jsou intuitivní a jednoduché pro zákazníky. Celý můj nákup mě stojí okolo 600 korun. As you can see, there are two meanings of the word all. Všechno or celý. So let's start with celý. It expresses an entity. It's more like the English whole. I've been at home the whole day. Jsem doma celý den or celý týden. When you want to use celý, in 99% of the cases, the word followed will be in the singular form. For example, celý den. So depending on the gender of the noun, you will say either celá, for example, celá hodina, the whole hour, celý rok, the whole year, celé město, the whole city. So with celý, we have this idea of the totality. Like I said in the previous part, celý nákup. Whereas with všechno, všechno means all, but like everything. Já jím všechno, kromě lepku. I eat everything except for the gluten. And všechno can be either used like a singular entity, so mám ráda všechno, and there is no word behind that. And if you want to put a noun behind that, this noun will always be in the plural. So, like in my shopping list, you could see všechny brambory, všechna avokáda. So the ending, again, will be a little bit different depending on the gender of that noun that follows. With the feminine gender, všechny pokladny, všechny ženy.
and with the masculine inanimate. Všechny kokosy, všechny produkty. And we will use všichni for the masculine animate nouns. Všichni klienti, všichni muži. You hear it? It sounds really soft. And finally, všechna will be followed by the neutral gender nouns. Všechna avokáda, všechna města. That's it for this video. I really hope that you enjoyed it. If you did, feel free to share it with your friends who also study Czech. If you want to download the English translation and support my channel, head over to the Patreon, the link is down below. For further practice, feel free to do the quiz, which is also down below. Thanks for watching, and I will see you next week. Ciao!